Čus, já jsem zpátky s novým videem a jak jsem vám minule sliboval, tak se můžete teďka těšit na nějaký obsah na velkým novým freeridovým kole. No a tentokrát jsme v okolí Barcelony, kde teďka otevřeli vlastně dva nový bike parky, které budeme prozkoumat. No a první bike park, do kterého se půjdeme podívat, se jmenuje Pure Riding Bike Park, který je nedaleko města Girona, což je asi nějakou hodinku a půl od Barcelony. V tu chvíli, kdy my jsme tam byli, byly otevřený vlastně jenom dva traily, takže půjdeme se podívat na jeden z nich. Je to červený trail, který je plný skoků, docela zajímavý, takže pojďme jezdit. OK, kerem. Takže jsme v Pure Riding Bike Parku a budeme se podívat na červenou trať. Teďka jsou tady otevřený momentálně jenom dvě trati. Modrá a červená. Ta červená je docela pěkná se skokama, takže jdem se na to mrknout. Uha. Jo, tak tady nějaký step up. Sotva, ale jedeme teďka tady druhou jízdu na tomhle trailu, takže nemáme to nějak jako super najetý. Uvidíme, doufám, že dám většinu z věcí tady. Drop peak. Yes. Ty kráso. Dobrý přestřel. Drop peak. Yeah. Marco. OK, pomalu se blížíme dolů, tady jsou teď takový větší skočky, takovýhle gapíky. Jako v rychlosti a nic zase úplně dramatického. Jako hezký trail, jsem tam takový hodně prašný, jsem tam do klouže. A tady takový drncavější. No jest, wow. Takže to byla aspoň jedna lajna z bike parku Pure Riding. Chtěli jsme toho tam natočit trošku víc, ale časově nám to úplně nevycházelo, takže aspoň jeden trail, abyste měli představu, jak to vypadá. No a teď už jsme v bike parku Four Riders, který je typově takový podobný. Taky se tady jezdí nahoru šatlama. A tady je ale trošku víc trailů, jsou tady čtyři traily, z toho tři jsou takový technický, jedno floučko a tady na dojezdu dole jsou docela pěkný skoky, jsou tady nějaký dvě nebo tři lajny se skokama, takže je toho tady docela dost. Takže teďka pojedeme nahoru a půjdeme se podívat na to, jak traily vypadají tady. Thank you. Tak hulto! Tak začneme tady teďka modrou. Je to takový floučko, docela pěkný, jako fakt na rozjetí.
Já jdu teďka za Alešem Hanzlem, s kterým jsme tady. Takže se na to mrknout. Kráso. To je dobrý tobogán tohle. Jo, je to fakt celá trať takhle. Takovýhle tobogán. Říkám na rozjetí. Úplně na pohodu. Kočky nejsou nějaký úplně obrovský, takže tohle je, myslím, jako skoro pro každýho. Jdem. Tak a teď si dám tady tu černou lajnu, která je taková jakoby dost sjezdová, laděná, nebo endurovka. Odkloněnka, tohle je hustý. Docela prudkej, takovej sprc. A teď budou nějaký kameny, já si to tolik nepamatuju. Tak jsem to netrefil úplně ideálně, ale pohoda. Je to docela i takový kluský lehce. Chytil lehce pedálem. Jo, tohle je hezký, tohle mě baví. Super. Hulio, jsi to v pekle, co? Erem. Aleš Hanzel, Bike Park Kopřivná reprezent. Yes. Pojď mi pět. Puff. GoPro, stop recording. V tom Pure Riding Bike Parku, kde jsme byli včera, je to vlastně mnohem větší kopec a i ten shuttle nahoru trvá díl. V podstatě se tam dají stihnout zhruba nějaký dvě jízdy za hodinku. Tady je to trošku menší kopec, ten shuttle je rychlejší, takže jsou to nějaký tři, možná i čtyři skoro jízdy za hodinu, takže se to tady dá docela dostočit. I ty tratě jsou trošku kratší. Tady musím říct, že se mi to možná líbí trošku víc. Je to asi kvůli tomu, že je tady víc těch trailů. No a teďka se půjdeme podívat na nejdelší trail, který tady je. Je to vlastně taková jako jejich závodní dost sjezdová laděná trať, která tam má docela pěkný technický věci, trošku uklouzaný. A jsou tam i takový rychlý úseky, kde jsou nějaký skoky. Takže je to taková docela všestranná trať, tak pojďme se teďka mrknout na to. I'm gonna go. Yeah. OK, tak jedem. Je tady takováhle startovka, ale tak to zase nemusím. Pojďme se na to kouknout. Tohle je trať, která mě se teda docela líbí. Tak uvidíme, jak se mi to povede sjet. No, tady už začíná. Je docela prudký věci. Tady je to docela uklouzaný. Nějaký kameny. Jich tam bude potom ještě mnohem víc. Tak. Wow. Jsou tady hodně tyhle odkloněné úseky.
Tak to je docela vtipný, musím říct. Ty krása, tady dobrá driftovačka. Navíc nemám teď úplně sjezdový pláště, spíš takový na skákání. No, takže tohle je taková ta rychlejší část, taková foučková. A za chvíli to zase trošku bude techničtější. Je pár nějakých kamenů a jsem netrefil úplně ideálně. Skoček. Tohle nemá moc najetý. Drop na rovinu. Ta. Dobré. A tohle je fakt jako hezký prvý dropík. Tohle mi přijde, že to parádní kombinace, taková lehká bikeparková sjezdová trať. No, už to valíme na závěr, pár skoků. Pesíčko. Jsme dole. Tohle bylo dobrý. To se mi líbilo. Tak jo, ale to už bude všechno z těch dvou bikeparků. Pure Riding a 4 Riders. To ježdění bylo suprový, hlavně 4 Riders se mi moc líbilo, jak ty technické tratě, tak i ty skákavý dole, ty skočky byly super, takže musím říct, že jsme si to moc užili. Teďka už jsem v zázemí bikeparku La Fenasosa, který je trošku dál na jih, a na to se budete moc těšit v příštím videu. Tak jo, hele, mějte se pěkně, to už je všechno. Čus!